U mikrofonu je Petr Nárožný. Aranžer s plavci, ti měli vždycky velké potíže, že nehrají písničky k tanci. Snad právě proto Antonín Hájek napsal tango, je autorem textu i autorem hudby. Ano, je to on. Pánové, na místa. Vážení přátelé, to tango se jmenuje Nádraží Těšnov 1632 a zpívám ho já. Možná, že během vlastní produkce budete mít v některých místech pocit, že kapela je zde a zpěvák teprve tady. A v jiném místě, jakoby zpěvák už byl tady a jakoby kapela zpěváka zoufale doháněla. Nehněvejte se na chlapce. Nejsou zvyklí hrát k tanci. Chci dál vidět záři očí tvý. Chci dál šíje tvou mít v rukou svý. Povídej větrům trápení své, trápení mrá. Zle, že musím odejít. Nad hlavou nám září měsíc. Tiše zní píseň poslední. Jižní kříž se ránem ztrácí. Nastává loučení. Často je ta Einsteinova zrůda, která naše ruce rozdvojí, že by ale rozdvojil nám srdce Einstein. Toho nikdo z nás se nebojí. Nádraží Těšnov, malé Denisa, vchod, východ a třetí nástupiště. Tam stála ona, moje krásná Monia. Ještě mi chtěla zamávat, pak přišla ta červená placatá čepice. Modré nebe nad hlavou a zelené dálky. Já už jsem svou Moniu, své žluté kuřátko, nikdy neviděl. Nad hlavou nám září měsíc. Tiše zní píseň poslední. Jižní kříž se ránem ztrácí. Nastává loučení, jsem váš.